Zda vidím nějaký příslib ve smíření vědy s buddhismem. Ano, skvěle, věda, protože věda je přinejmenším racionální a dokáže smést spoustu nesmyslů, které náboženství obklopují. Naše náboženství je krásný strom, ale je na něm mnoho mrtvých větví a suchého dřeva, které někdy dusí skutečnou krásu a pravdu náboženství. Na světě je mnoho lidí, kteří by chtěli pokácet celý strom a celé náboženství zničit. Pravda je, že někdy je toho suchého dřeva příliš. To je třeba odstranit. Nejlepším způsobem, jak to odstranit, je pomocí vědy. Věda je totiž alespoň racionální. Řídí se důkazy. Takže když jde o něco jako znovuzrození, reinkarnaci, stavím se za to, že je to vědecký fakt. Věda to dokázala stejně jako jakoukoliv jinou životní skutečnost. Cituji vždy profesora Jana Stevensona. On byl povoláním lékař. Byl velmi dobrý a vyučoval na lékařské fakultě. Věnoval se klinické psychiatrii nejprve jako lékař, pak jako klinický psychiatr, později učil psychiatrii na univerzitě v západní Virginii. Hledal pak další obor, který by mohl zkoumat. A někteří jeho pacienti si vybavovali své minulé životy. To se pak stalo předmětem jeho zkoumání po zbytek života. Zkoumal to řadu let. Podstatné je, že byl profesorem, docentem, lékařem ještě předtím, než se tomu začal věnovat. Měl proto veškeré vědecké předpoklady. Proto věděl, jak výzkum provádět. Aplikoval vědecké metody na výzkum vzpomínek na minulé životy. Napsal hromadu knih a je to neuvěřitelně skvělý výzkum. Zmínil jsem se jednomu redaktorovi, že jednu knihu, která mě velmi oslovila, napsal, když byl hostujícím profesorem na Magdalen College v Oxfordu. Oxford je špičková univerzita a takové univerzity nedovolí, aby na jejich fakultě učili profesoři s pochybnými názory. Byl vědec. Provedl výzkum a prokázal to. Každý rozumný člověk, který si přečte jeho výzkum, musí souhlasit s tím, že znovuzrození je fakt. O tom není pochyb. Samozřejmě, že někteří lidé mají filozofické námitky. Nemůže to být pravda, protože moje kniha tvrdí, že to není pravda. Nemůže to být pravda, protože já nechci, aby to byla pravda. Ve všech náboženstvích, ať chcete nebo ne, by takový přístup měl jít stranou. Měli bychom se řídit fakty. A fakta říkají, že reinkarnace existuje. Je to pravda. Potká to i vás. Takže v tom je věda velmi užitečná, jelikož ukončuje veškeré dohadování. Protože tohle je fakt. Tak to přijměme. Pokud by to lidé alespoň trochu pochopili, žili bychom v mnohem ohleduplnějším světě. Takže tohle je jeden z mých hlavních úkolů. Chci, aby lidé měli pro reinkarnaci, znovuzrození, větší pochopení. Není to nic proti křesťanství. Křesťanství totiž původně také věřilo v reinkarnaci. Takže křesťanství to nepoškozuje. Nezničí to ani islám, ani judaismus. V hinduismu už to je. Stane se to, že lidé budou cítit více zodpovědnosti za naši planetu. Budete-li vědět, že se na tuto planetu zase vrátíte, budete se chovat lépe. Budete se lépe starat o životní prostředí, protože se opět vrátíte. Pokud si znečistíte ovzduší, budete to muset později dýchat. Budeme se muset lépe starat o staré lidi, protože oni se vrátí jako naše děti. To je ten důvod, proč se děti chovají špatně, jelikož když byli staří, dobře jsme se o ně nestarali. Můžete se znovu narodit nejen jako Singapurec, ale třeba jako Malajec, Indonézan, Australan nebo Američan. Židé se mohou znovu narodit jako Palestinci, Palestinci jako Izraelci. Znamená to, že se o sebe navzájem musíme dobře starat. Nemůžete pak zničit cizí zemi, protože byste se v ní mohli v příštím životě znovu narodit. Rozumíte, co vám chci říct? Že nás to v podstatě zrovnoprávňuje.
Znamená to, že jsme doslova jedna rodina. Doslova, nikoli metaforicky, jsme jedna rodina. Takže musíme jeden o druhého pečovat, a to bez výjimky. Je mi jedno, jestli jste Arab, jestli jste Eskimák, jestli jste občan USA nebo odkud pocházíte. Jste moje rodina. Takže se mohu kdykoliv znovu narodit do vaší rodiny. Nejspíš jsem se už ve vaší rodině někdy narodil. Proto mi na tom musí záležet. Takže tohle je jedna z odpovědí. Pokud věda prokáže, že existuje reinkarnace, vytvoříme mnohem lepší svět.